První rozplavba ze čtyř. Dráha jedna volná, dvojka Tereza Sitrovská, tři Aneta Brandýská, na čtyřce Sára Říhová, dráha pět Julia Koltuněvič, šest Barbora Páslerová a sedm Zuzana Marečová, osmička volná. Kateřina Tomková, dvě Lucie Francová, trojka Michaela Morávková, na čtyřku Anna Švehlová, pět Lucie Kulivialová, šest Anna Linhartová, sedmička Tereza Procházková a osm Sabina Bártová. Aneta Brandýská 1:18:48. Zazněl tam trochu nesmělý potlesk z pardubické výpravy. Tak podle světelné tabule jsme svědky světového rekordu.
spasíš. Ty budeš mojou ženou, tancuj blízko mi u mne, dušou celým telom. Předchozí rozprava byla diskvalifikovaná na dráze číslo 5 Lucie Kurivialová za nesoučasný dohmat na 75 metrů. Nikol Kiršová, čtyřka Terezie Bišochová, opět Trutnová, pět Adela Macáková, Prosio, šest Radka Mačková, Kuřin, sedmička Tereza Bémová, plavání na Bialze a na osmice Vanda Přichystalová z Kuřiny. Veronika Kozičková, další vítězství v Rostlavě, 1.13.73. Že ten pohľad príde iba raz. Hej, ty myslím ti mňa, chvíľu tancuj iba pre mňa, nenechávaj ma na to chyba.